Takže dobrý večer, dobrý den, tady z vás zdravý Michal Křenek, jsem na staré sezdovce nad Libercem a je 11. 7. 2015 a vlastně zase něco se dneska rozvíte, takže jaké bylo počasí, kolik jsem dal výstupů a nějakou zajímavost dneška. Takže výstupů takhle teda, počasí bylo pěkně, kolem 25 stupňů, slunečno, fakt příjemně, paráda. Ráno samozřejmě návštěru možná kolem desítky, jo, a to je prostě fajn, já to mám rád. Výstupu klasika 4, držím se čtvrky, opravdu prostě dobrý číslo. Jo, teď dělám vlastně ten čtvrtý. No a ta zajímavost, jo, ta zajímavost jedna z nich je dneska, že jsem prostě šel dolů, že jsem šel dolů z 20, vlastně ze 120 kg na 112. že jsem se dneska vážil za týden, za 7 dnů. Vlastně chozením do kopce pravidelným a opravdu se snažím spát dobře. Ráno jim takové, takovou zdravou stravu, zdravé jídlo. Mám pocit, že se to jmenuje, jestli se nepletu. A víceméně takový drink, a pak už jako normálně, jo. Prostě večer a večer vůbec se s tím jako nemazlím, prostě mám něco hlad, chuť, jo tak prostě si dám pivko, vínko, někdy jo, klidně úplně no problém, jo. A opravdu 8 kg dole, jo, takže, takže, mazec, jo. A tady už mi vybíjí úplně baterka, doufám, že to neklekne. A tady ještě tam taková zajímavostka, a na tom ještě na, o tom asi natočím ještě jako později, zvlášť, protože toto stojí za to. Tady je prostě stará sezdovka, jo, černá. A to je jako mazec, jo, tady před 25 lety jezdívaly sezdy. A to prostě já miluju, jo. Sizdové lyžování bylo pro mě vždycky zajímavé. Rychlost, prostě adrenalín, jo. A rád se dívám na svězdov, svězdové, svězdové prostě e, lyžování. A vůbec, e, já nevím, rychlostní závody v čemkoliv, jo. A jenom ta představa, že tady ti lidi se řídili prostě tou rychlostí, jo. Tak to je, to je prostě mazec, jo. To je, to je super, jo. Že mějte se krásně, sdílejte video, budu moc rád. A kdykoliv byste chtěli společně na výstup na Facebooku, mě najdete jednoduše, jo, podle jména, já si na nic jako moc nehraju, klidně napište do zprávy nebo kdekoliv, prostě, jo, a můžeme se domluvit na společném výstupu, je to prostě super, jo, dá to tolik energie, jo, to chození do kopce, je to, je to fajn, jo, to je to takový zbavovač různých negativních věcí, prostě. Žmějte se, zdraví vás Michal Křenek, tady z Ještěrů z Liberce a prostě... Pojďme na to, jo, prostě pohodička. Léto, mazec, plavky, jo, co nevidět. <laughs> Naschle. <laughs>